Jo, čau ty děcka. Takže dneska máme krásný slunečný den a půjdeme se podívat na auto jménem Volkswagen Passat 1.8 Turbo. Leží mi tam asi už 3 měsíce, nenastartované a to, tak ho dneska budu zkusit nakopnout, udělat s ním nějakou otočku, udělat fotky na inzerát, na prodej. Tak, potom bych ho mohl možná i vysát, ale to asi jebat. No, uvidíme, co z toho vznikne, takže jdeme se podívat ven teďka, jo? Tak, máme tady Volkswagen Passat napojený na drátky. Proběhne jeho startování, takže jsem zvědavý. Jedna 8 turbo. Startování přes kabely probíhá tak, že si musíte zapojit jeden kábel na jeden pin baterky, jo, například tady, vidíte, jeden pin, druhý pin. Nesmíte poplést kabely, to samé uděláte v druhém autě. Tak. Když mi tady nějakou dobu stojí, tak jsem zvědavej, jestli vůbec chytne. Dobré, dveře jsme otevřeli. Tak, ukázka kabelů. Můžeme to zapojit. Tak. Uvidíme. Tak, jak vypadá Passat s anglickým řízením. Tak, šup. Trošku do něho zatýká. Tak, vyřadíme si. Dobré. Super. A ne, to jenom 144 000. Paráda. Tak, zapojíme klíček. Tak, uvidíme. Dobré, pumpa nám hučí. Tak, benzín máme úplně hovno. A ne, ještě nesvítí tady. To je zvuk. Tak. Máme. Tak, krásně hučí, žádný divný klepotavý zvuk. Dobré, paráda. Takže, jsem tady po dlouhé době v Passatovi 1.8 turbo. Mám ho na díly, pokud by někdo měl nějaký zájem, není problém. Takovýchto harapáků se tady najde docela dost. A po delší době, kolik asi tak 3 měsíce stál, jak jsem ho teďka nakopnul přes kabely, to možná uvidíte v prvním videu, si ještě rozmyslím. No a jedu ho vyfotit. Dneska máme tady pěkně, což na Jirsku je obdiv. Sice fouká, ale dá se, jsou to pěkné dny. Kurva, kdo tady seděl v té sedačce, ty vole? Dobré, pásy si asi dáme. Zahrajeme si udělat nějaké pěkné fotky auta, ať se to dá hodit na internet, ať to taky někdo koupí. Základ je mít krásné, pěkné fotky. Minimálně nějaké 4 fotky. Z rohu, ze předu. Kurva, to bylo nám blízko. Z rohu, ze předu. Z rohu, ze zadu. Interiér. A motor. To si myslím, že jsou takové zásadní obrázky, které by měly být v každém inzerátu. Tak, další věc. Auto má 144 000 na to. Není to moc, je to rok 2001. Šlape to krásně. V pohodě turbo, všecko. Žádné zvuky z toho nejdou. Auto bylo od kamaráda, bylo nachystané původně na NCT, což znamená National Car Test, něco jako STK v Čechách. A jsou tady vyměněné nějaké čepy, nějaké snad aj brzdy a takové kraviny, což mě zajímá. Mě zajímá, že bych to mohl zkusit s tadyma. Tak, já jsem na nějakém baráku dojel. No, takže je třeba si udělat
nějaký celkový přehled, když chcete něco prodávat, tak vybrat vhodné strany toho auta, ne zrovna pomuchlané, jo, aspoň ne do první fotky teda. A šlo by pak udělat to, že vlastně přidáte tu fotku nebo napíšete do popisku, co je s autem špatně. Aspoň já to tak dělávám, jo, že napíšu, auto jede dobře, nebo nejede dobře, má dobrou převodovku, nebo nemá špatnou převodovku, a jdem se podívat, co je vlastně na vrchu. Jo, a tak dále, co tomu chybí nebo nechybí. Něco jiného je rozdíl vlastně, když auto jde na díly, jo. Tam, kurva, tady jsou někoho doma. Sorry, kemo. Když jde auto na díly, tam stačí jenom napsat, že co je na díly. Ty pičo, se zahrabává do toho štěrku. Co je kurva tady? No, co ještě bych tak řekl, uvidíme. To auto jede docela slušně. Má to kolik? 120 kW? Nějak tak. Nějakých 170 koní v základu, tuším. Není to ještě načipované. Nic takového. Kurva. Pinče, vyjedu já s tady má. Jsem vám tady přijel zase k nějakému typicky z cesty. Se stala příjezdová cesta k někomu do baráku, ty vole. Klasika tady, fakt. To je masakr tady. No, dobrý. Tak, vycouvané to máme. Tak, zajedeme asi na benzínku, dám tam aspoň za 5 euro benzín, to stačí teďka. A vymyslím, kde to vyfotíme. Tak, vám teďka přehodím kameru. Ze předu, nevím, tak, trošku špinavé sklo. Snad něco bude vidět, jo? Přes telefon. Mám Galaxy S4, takže není to úplně nějaká šunka, ale tak nic extra. Je to jenom tak videjko pro zábavu. Tak uvidíme, co z toho vznikne dál. Kurva, tam jede Audi na nějak moc rychle. No pojeď. A teďka jsem zaslechl při vytočení volantu takové rapčení homokineťáku. Nevím, prý se to stává, tam je taková ochrana manžeta. Když se roztrhne, dostane se do toho bordel, vyteče z toho ten mas toho kineťáku a on vlastně se dojebou v tom ty zoubky. Nějak tak bych to popsal. Nejsem mechanik, takže nechám to jiným. Tak. Hodíme blinker, což Jirové neradi dávají. Tak, naserem se ti tam, naserem, jasně, že to se naserem. Tak, z které strany to kurva má tu píčovinu na nádrž? Tak. Si nechat nastartované, nebo baterka je kaput, tak to 3 měsíce nejezdilo. Doporučuje se buď vytáhnout kontakt z baterky, když máte auto, nebo alespoň jednou za čas to oživit tu baterku, nebo nechat ji třeba dobít, aby furt se v tom oživovala ta kyselina a ty články a takové. Dal jsem tam za převratných 5 euro, což je asi nějakých 130 korun s nynějším kurzem. Kolikátého vlastně dneska je? Nějakého 10. září 2016. Kurz nějakých 26 korun, počívací 6,50. Nevím, no každopádně jsou to takřka 4 litry benzínu. Dobré. Už mi přestalo svítit hladové oko. Počítám, nádrž tady je takových 7 litrů rezervní. Takže to s tímhle autem při klidné jízdě můžete mít na nějakých 90-100 km, ale tohle to není auto na klidnou jízdu, takže to je tak na 50 km. Tak. Teďka jedeme nějakých 80 v hodině. Asi nebude poznat z toho videa, zkusím na nějaký pěkný místo, kde se dá auto vyfotit. Takže tam vám ukážu vlastně, jaký fotky udělám, nějakou krajinku uvidíte.
bezpečná, zdejší, zatáčka, brzda, jasně, srad na to, plné kule. Celé jak to stálo, to auto za ty 3 měsíce, tam kousek od takových keříků a takového stromu, jenom listnatého, ani nevím, co to je, nerozumím tomu. Docela dost zajebané je zvenku, celé takové nazelenalé, asi tím prachem těch pilů a tak, těch stromů a to. Takže na to si dávat pozor, nechává to pak na kasty auta fleky. To zrovna byl pojízdný radar, který tady používají v Jirsku. Tady moc stacionárních není, tady mají radar v dodávce, tu někde píchnou. Většinou, kde je vyznačená normálně cedule, že je měřený úsek. Tam to píchnou a vzadu vlastně, jak máte zadní dveře, dodávky a tak v těch místech to oni vlastně mají nějak ten radar, měří to, nevím, nerozumím tomu, došly mi akorát asi tak už 2 nebo 3 pokuty, takže to vám dojde domů, vy to vyplníte, krásně napíšete jméno, všecko, údaje, řidičák, máte, nemáte, dostanete za to 2 body. Do dneška nevím, jak to je, plno lidí říká, že dokonce i gardisti, kteří tady jsou, jakožto policie, tak mi řekli, že na můj řidičák mi body dát nemůžou, takže nevím, oni to prostě tady funguje tak, že neví, co dělá levá nebo pravá ruka, prostě tady to všechno funguje na principu náhodného myšlení. To je jenom tak na upřesnění. No. Čeká jeden kousek se podívat k vodě. Nevím, jestli bude příliv nebo ne. Jsem ve městě Waterford. Je to na jih dolů pod Dublinem, pod hlavním městem. Po dálnici to máme asi 2 hodiny cesty plus minus. Když máte 1.8 turbo, tak klidně za hodinu. No a potom vám přijdou domů takové ty papírky, že máte 2 body a zaplatit $80. Neboť jste jeli 165, tam kde je 120. Jenom tak jako, aby řeč nestála. No, žádná hrůza to není, máte na to 30 dní, po 30 dnech máte na to další, kecám, 28 dní. Potom máte dalších 28 dní, tam už je o polovinu víc částky, takže z 80 už je to 120 euro. No a když to ani do těch 2 měsíců, řekněme, nezaplatíte, tak vám přijde obsílka, že máte jít na soud. No. Tam už jsem taky jednou byl, protože mi naměřili 56 km v hodině na 50 v městě. Tam jsem dal 50 eurový nějakému právníkovi, co tam byl zrovna. Řekl jsem mu co a jak, on si to zebral, za 5 minut nebylo co řešit. Vyšel jsem s tama bez pokuty, bez ničeho, prostě blbost, jo, 56 tam, kde je 50, tak to je prostě standardně, se jezdí vlastně, budík vám ukazuje 60 hodině, takže to nějak tak odpovídá, že těch 56 v reálu asi jedete, takže někdy jsou prostě gardisti, ale policajti trošku hyperaktivní, na kde jakou ptákovinu. Zkouší to, no, třeba vydělat. Tak, kurva, na to, že máš 12kového CCčko Passata, kurva, tak jedeme nějaký 40, ty vole. To já úplně miluju, on si nějak koupí nový auta a jezdí s něma, ty vole, jak babičky, jo. Fakt. Tady měl zase na píču se řízené světla, ale jsou profici tady, fakt. Tak, jenom si... Když tu neprší, je tu docela pěkně, připomíná mi to jak v Čechách. Různé stromečky, listí, cestičky, tady ty boční, úplně ideální na rally. Úplně do toho se tak zažráda. Projet se. Prdele, jeď to auto, ty vole, já jedu na 3 a jedu 30. To auto ani nechce jet na tu 3. No, mazec. Každopádně to je jako moje zkouška videa nějaké, zkusím to nahodit na YouTube, třeba to někoho bude zajímat, bude mít nějaké otázky, můžete se zeptat, můžu vám říct co a jak, co se děje zejména ze stránky tady s autama a podobně, co se toho týče. Co se týče práce, to až tak moc neřeším, nebo jakých jiných věcí, o to máte internety, najít si samozřejmě nějaký základ, to je jasné. Když
už jsem u toho, než tam dojedu, můžu vám říct, v Čechách máte občanku, jakožto ID, že? Průkazku, kdo vlastně jste, a tady máte PPS number, což znamená vlastně Personal Public Service Number. Takže to je vlastně číslo, něco jak vaše číslo občanky, tak tady dostane každý to číslo a s tím číslem vlastně jste tady vedený. Ať uděláte průser nebo ne, tak prostě všecko vedou pod tímto číslem. No a další věc vlastně pak na základě tohoto čísla můžete bez problémů žádat o jakoukoliv práci tady. Dřív vám PPS dali bez problémů, dneska, respektive rok nebo dva zpátky to změnili, že musíte tady mít od zaměstnavatele nějakýho papír, že tady vás potřebuje, že vás zaměstná. Na základě toho vám vydají PPS. Co si matně vzpomínám, potřebujete k tomu doklad totožnosti a nějaký doklad, že tu někde bydlíte, což vám vypíše kdokoliv, u koho budete bydlet, tak stačí na papír, protože tady tak 70% věcí je psané propiskou na papíru, jo? Tady nějaké oficiální úřední lejstra nečekejte. Teď jsme dojeli tady na pláž, jmenuje se to Woodstown Strand. Tak. A jde tady po kokot, to je jasné, protože bylo pěkně, je pěkně tady, tak. Tak. To vezmeme z druhé strany. Z druhé strany se podívat, tam bude snad nějaký větší plac, nějakou fotku udělat pěknou. Z auta to je základ, jak jsem říkal, focení auta na prodej nebo na cokoliv. Musí to na pohled pěkně vypadat, aby to zaujímalo někoho, kdo vlastně se dívá na to a hledá díly. Nebo celkově auto chce koupit. Jo, další fotky už můžou být nějaké víc obecnější nebo už v horší kvalitě a podobně. Tak lidi, počkáme v klidu, nikam nespěcháme, to je Irsko. Tady se spěchá akorát tak do hospody. Tak. Máme odbočku, odbočíme, podíváme se, tady bude taky 1,5 miliarda lidí. Tak, vidíte tam mezi stromama moře. Do dneška pořádně nepoznám, jestli je příliv nebo odliv. Tak, tady po té pláži jsem kdysi jezdil i s autama. No, jsem měl Hyundai Santa Fečko. S tím jsem to tam pojezdil, bylo OK. Byla sranda aspoň. A pak jednou s Audinou a 4 a to už taková sranda nebyla, protože byl příliv a já jsem zapadl na tom plísku, že? Koukám, že tady už se nedá najet, už tady někdo namontoval aktivně pilíře, přes které se dalo najet. Tak. Tak. Vidíte aspoň trochu moře. Vypadá to asi na příliv. Odliv bude asi večer kolem 8. Jinak je tady o hodinu méně než v Čechách. No, nevím, kolik toho bude vidět na tom telefonu. Tak. Někteří odvážlivci koukám, že se tady koupou a jsou v plavkách, to jsem nikdy nepochopil prostě toto. Mě by tam umrzlo všechno. Z kuliček by se staly 2 ukázka, jak tady vypadá moře. Celá pěkně je tu. Máme prasata 1.8 turbo. Zádu pohoda. Tak, takhle to vypadá krásně. Neumíte, teda, jsem zapomněl dodat. Akorát problém je, že vepředu prostě poškozená maska, to bylo kouslé lanko, nepodařilo se to tam dostat k tomu, tak se udělal trošku upgrade. Tak. Další věci, co tu je zajímavost například ještě, tak ta SPZ-ka, tak první 2 čísla znamenají rok výroby toho auta a písmenko zatím to je vlastně kraj D, znamená, že to byl Dublin, první registrované. Auto SPZ-ka tady zůstává od
jeho první registrace. Pomáhá to tady veškerému systému, protože například objednáváte díly, tak podle SPZ okamžitě ví, jaké máte auto, jaký máte typ, všecko možný, jaké verze a tak dále, takže nemusíte zdlouhavě nějak hledat nějaké díly. To samé je tu i pro gardu, všechno na základě SPZ. Všechno to tady funguje. Tak, tady máme něco z interiéru, obyčejná klasika. Ještě vám ukážu, jak to tady vlastně probíhá. Tady není klasický známky na technickou, co máte na SPZ-kách, ale tady máte technickou, datum, do kdy je platná. Auta starší 10 let tu mají pouze na 1 rok. Další tady musíte mít uvedenou vlastně papírek od Insurance, což je pojišťovna vaše, že to auto je pojištěné, SPZ auto musíte mít na vás pojištěné, jakožto majitele, a jenom vy ho můžete řídit. No a tady chybí taková ta věc, jmenuje se to Road Tax, což je silniční daň, která se odvíjí do roku 2008 na auta dle obsahu. Například 2 litra jsem platil 710 € na rok, v jeho splátkách čtvrtletních vlastně to vycházelo nějakých 200 €, takže to vychází 800 na rok. Na toho Passata, to je 1.8 turbo, to je nějakých 640 € na rok. Jo, a tak se to odvíjí, například ty pojebané mikry a 1 litry, které já tady nesnáším, zavazí to na cestě, tak platí 200 € road tax, jakožto tu silniční daň, nebo je to 1 litr. Jo, takže asi tak tomu, jak to... Tak, jsme na cestě zpátky domů, chvíličku jsme udělali, nějakou pěknou fotku taky máme, na inzerát a tak dále. Vám ukážu, tak budu dávat inzerát vlastně buď tady, na internetový portál, co se tady prodávají auta, díly, všecko možné, anebo na bazoš.cz například, což je takový asi jeden z největších portálů v Čechách, na kterém se prodávají auta, díly,